Jste úplný kytarový začátečník, který by se rád naučil základní akordy a pár písniček táboráku, ale nevíte jak na to? Nebo už hrajete nějakou dobu, třeba i na pokročilé úrovni, a zasekl jste se na jednom místě a nevíte, jak se posunout dál? Máte pocit, že vaše domácí cvičení nepřináší ty správné výsledky? Hledáte takovou školu, která by byla flexibilní vašim časovým možnostem a která by vás zároveň bavila? Pokud jste si na některou z těchto otázek odpověděli kladně, pak jste tady správně. Dobrý den, jmenuji se Tomáš Sklenář a jsem zakladatel školy kytary Chropyně. Vím přesně, jak se cítíte. Sám jsem si tím kdysi prošel a cítil jsem se úplně stejně. Nevěděl jsem, co mám vlastně cvičit, a když už jsem to cvičil, tak jestli to vůbec hraju správně. Zažil jsem si to já a úplně stejně si to zažívá spousta dalších muzikantů, ať už začátečníků nebo i pokročilejších. Pokud bych vám nabídl, že vám pomůžu hnout se z místa už během úvodní nezávazné hodiny a že vám tak ušetří měsíce a možná i roky zkoušení a trápení se doma, přesně takhle to tady totiž funguje. Můžete mi zavolat na uvedené telefonní číslo a domluvíme se na termínu úvodní nezávazné hodiny, která je zdarma. Tedy nic za ní neplatíte a pokud se rozhodnete, že to není nic pro vás a nebudete chtít pokračovat, tak už se dál nemusíme vidět. Na naší úvodní hodině budu o vás v prvé řadě potřebovat zjistit co nejvíce informací. O tom, co přesně vám nejde, co byste naopak chtěli umět a kam byste chtěli své hraní směřovat. A já se během toho zaměřím na to, abych zjistil, kde je ve vašem případě problém, co děláte špatně a co můžeme přímo na hodině udělat proto, abychom vás posunuli kupředu. Na začátku se podíváme na vaše dosavadní kytarové zkušenosti a taky na vaše muzikantské cíle. Je to velmi důležitý první krok, který společně uděláme. Každý student může mít jinou představu o tom, co by se chtěl naučit, což je zcela v pořádku. Takže pokud se chcete naučit jen základní akordy a písničky v táboráku, proč ne? Nebo můžete své hraní chtít pozvednout na vyšší úroveň a chcete proniknout hlouběji do té kytary. Všechno je možné, záleží jen na vás. Takže na základě toho, co mi řeknete, vám jednak můžu poradit co nejlépe už na úvodní hodině a také vám navrhnu a doporučím formát výuky, který vám nejlépe pomůže ve vaší specifické situaci. Není to tak, že jedna výuková osnova platí pro všechny studenty, ale naopak ji vždy upravuji podle potřeb každého. Udělám maximum pro to, abyste z téhle hodiny odcházeli s pocitem wow, to bylo super. Nebude vás to nic stát a až po této hodině se rozhodnete, zda vám to takto stačí, nebo zda budete chtít pokračovat v další výuce. Když jsem přišel vlastně na první vyučovací hodinu, tak jsem nevěděl, co od toho čekat. Měl jsem strach, že nebudu prostě umět tu kytaru držet, nebudu umět hrát, prostě tak měl jsem takový osobní nějaké pochybnosti. Ale po první úvodní hodině s Tomášem jsem zjistil, že vlastně to není úplně tak zlý, že je to vlastně jak ve škole, když se učíte novým věcem, a jak já říkám, není prostě nikdy pozdě začít s novýma věcma. No tak Tomáš mi prostě ukázal nějaký směr, tak jsem zkusil prvních pár hodin, prvních pár lekcí a říkal jsem si, že to asi půjde. Vlastně hned po první hodině jsem zjistil s tím cvičením, co mi Tomáš dal, že už si zahraje nějakou melodii, což je úplně super. Teďka vrátím těch 10 měsíců, který chodím do kytarové školy, tak si myslím, že ty léta zpátky by zdaleka nedali tolik, kolik je těch posledních 10 měsíců v té škole. Hraju na kytaru 25 let. Tady chodím zhruba 2 roky, necelý 2 roky. Takže furt se mám co učit. Hodiny mě bavujou, máš dobrý učitel, pělivý, myslím si, že hodiny jsou výborný, to máš prostě. Je to fajn, rád si chodím. Tak prostě už po prvních hodinách jsem prostě zjistil, že tu muziku můžu mít víc rád a když třeba nevím úplně hrát na kytaru, tak díky Tomášovým hodinám se pomaličku propracovávám prostě, jak ta kytara funguje, jak ta hudba jedno s druhým, jak to dohromady jde. Za mě 100% rozhodnutí volit živého učitele je nezbytný. Protože ten učitel ví, co děláte blbě. Vy jediný, co můžete, tak spoustu věcí třeba pochytíte z internetu, ale taky spoustu chyb, který s tím souvisí, protože vás nemá kdo opravit. Pomáháme úplným začátečníkům naučit se základy hry na kytaru, ale máme i mnoho studentů, kteří hrají už nějakou dobu. Mají vlastní úspěšnou kapelu, hraní je baví a chtějí se posouvat dál. Někteří mají 20, jiní 40, další 60. Na věku nezáleží, stačí, když v sobě máte chuť a odhodlání. Přímo pod tímhle videem můžete prokliknout na odkaz na kontaktní formulář
Když ho vyplníte, já se vám co nejdříve ozvu zpátky a domluvíme si termín úvodní hodiny. A pokud nechcete čekat, můžete mi rovnou zavolat na telefonní číslo uvedené na konci tohoto videa a domluvíme se spolu na dalším postupu. Pokud si nejste jistí, zda by to bylo právě pro vás, nebo máte obavu, že byste to nezvládli, tak přímo pod tímto videem a ještě pod tím tlačítkem je krátký nezávazný dotazník, který můžete vyplnit a já vám na základě toho dám vědět, jak vám můžu pomoct. Ať tak či tak, určitě mi dejte vědět, ať vím, že jste tohle video viděli až do konce. Pokud se rozhodnete a najdete v sobě to odhodlání, moc rád si na vás udělám čas a potkám se s vámi na nezávazné úvodní hodině, která je zdarma. Těším se na viděnou a nezapomeňte, že na kytaru se dá naučit hrát v každém věku, i když jste nikdy předtím na nic ještě nehráli.